Ty ten moc hejbe. Tak už běž. Se bojíš? Terezo, ti normálně, já tě natáčím. Terko, ti normálně, on se bojí. Milanko, otoč se na mě. Ukaž, jak se bojíš. Ty ho rozbiju a spadne do vody. Ty tak, ty. To by muselo jít taky nějaký maso. Já už jsem sněd. Milo, bojíš se? Já. Ona furt bude dělat kraviny, viď? Nespadni tam. Děvu, už jede kolo. Co se bojíš? To se jenom houpe. To dělá Tereza. Tak jdi už. To mělo ten moc to dělá. Běž, ten pan chce jet na kole. Ano, to dělá i sám, jak potom chodíme. A Tereska tomu taky pomáhá. Ale já Bojíš se? Je to hnusný. Když jsi byl malý, tak jsi tady s náma na tom skákal. Ty jsi jak posranej. Co? Co se pochčeš? Špevej.